Sportovní hry patří k odvětví, které vydavatelé ždímají rok co rok novým dílem. Jinak tomu není ani u FIFA. EA nám tento rok přinesla další díl už s číslovkou 20. Pro fanoušky fotbalu jasná věc. A všichni očekávali, jestli problémy dílů minulých jsou odstraněny. A přibylo něco navíc. Rád bych řekl, že ano, ale více si povíme za chvíli. Jen vám prozradím, není toho mnoho, tak abyste nebyli zklamaný. I feel like I'm in love with the pain, fam, 'cause it's the same old story. Kdo by očekával od FIFA 20 revoluci v digitální podobě fotbalu, bude na omylu. Ať už jde o fakt, že EA nechtěla investovat do posledního ročníku aktuální generace konzolí, nebo že poslední rok vývojáři upřeli hlavní pozornost novému hernímu režimu Volta. Proto pro fanoušky, kteří vlastní 19. ročník, bude vlastně 20. jen DLCčko. V podobě aktualizace soupisek, nové menu, jiný soundtrack a k tomu stále stejné chyby jako v předešlém ročníku. Proto se jako prvně podíváme na nový herní režim Volta. Ono to vlastně až tak nové není. Jde o předělání streetového fotbalu, který pod EA dříve vycházel jako samostatný titul. Pro ty ale, kteří mají rádi trochu rychlejší a pestřejší styl hry, je to zaručená zábava. Na výběr je řada režimů od minimalistické 3x3 až na hru 6 proti 6 i s brankáři. Hraje se na uzavřených hřištích s mantinely, takže žádné auty a zbytečné zdržování hry. Naopak využívání mantinelů je klíč k tomu, jak obehrát soupeře. Přece jenom to hřiště není tak velké. Volta také přichází s příběhovou kampaní, která asi měla nahradit příběh Alexe Huntera z předešlých třech dílů. Zde budete Révy, člen týmu, který se chce dostat na světový šampionát ve streetovém fotbalu. Ovšem hned z kraje se váš principál týmu zraní a tým se rozpadne. Vidina čehokoliv je pryč, no vy to zabalit nechcete a věříte, že se na světový šampionát dostanete a tím vás hra postupně provede přes hru 3x3 až 6 proti 6. Budete rozšiřovat tým, upravovat oblečení, prostě starat se o tým, aby vše šlapalo jak má. Hra vás postupem času učí i nové kličky a kombinace, takže až se s ovládáním zžijete, dokážete obehrát protihráče i jinak, než jen o mantinel. Příběh Volta sice nedosahuje takových kvalit, jako měla Cesta, ale špatná taky není. Jen scénář a dialogy působí chvílemi dosti trapným dojmem. A nebo už jsem jen moc starý. Oops. He looks large and angry. What's up this say? Didn't hear you, mate. Come on. Step out and try again. Další malá novinka je v manažerském módu Be a Pro. Už tu není jen chlapská postava, ale i ženská postava. Takže předpokládám, že převážně pro dámské publikum. No a českou ligu si stále nezahrajeme. Ale pro fandy rumunské ligy dobrá zpráva. Ta s tímto ročníkem přibyla. A to jsou asi veškeré pozitivní novinky, co tento rok přibyly. Asi by se spousta hráčů nezlobila, kdyby se odstranily chyby v režimu kariéry, kdy týmy řízené počítačem své nejlepší hráče nenechávali sedět na lavičce. Načítali se nejnovější soupisky a počítač za vašimi zády nedělal prapodivné transfery. No chyb si vzala z minulého dílu dost a nějaké nové i přibyly. EA ovšem ví a slíbila nápravu, kdy ovšem to nikdo netuší. Co se týče grafiky, tak ta je pěkná. Známé fotbalisty poznáte na první pohled, hra se neseká a jede plynule. Ovládání zůstalo stejné, je plynulé a dobře se ovládá. Dokonce i na klávesnici. Já vím, ale zkusit jsem to musel. Co lehce předělali, je fyzika, jak hráčů, tak míče. Ale vyloženě rozdíl od předchozího dílu zde nezaznamenáte. FIFA Ultimate Teams už ani nemusíme představovat, protože to je jeden z modů, který EA má ráda kvůli monetizaci, ale dokážete si ho užít i bez utrácení peněz. Zde tedy funguje vše stále dobře, jako dřív. FIFA 20 není špatná hra, jen letošní ročník je úplně stejný jako ten minulý, možná i o chloupek horší. Pokud vás tedy neláká režim Volta, koupi nového ročníku nemá smysl, minimálně do doby, než odstraní chyby. A i v ten moment, pouze pokud nevlastníte díl předešlý. Kdyby Volta byl jako samostatný titul, určitě by se v míře doporučení objevil výše. Za tým Indiana udělujeme FIFA 20 6 bodů z 10. Tento ročník prostě kromě Volty nepřinesl nic nového. Naopak si vzal i šrámy dílu minulých.